Ahoj, moje jméno je Bára a vítám vás u 44. epizody podcastu Neplecha ukončena, ve kterém rozebíráme knihy o Harrym Potterovi tak dopodrobna, že na úplném konci nezůstane jediný neotočený list. Minule jsme Neplechu ukončili Harryho rozhovorem se zrcadlem, což zní spíš jako něco, co dělá Zlatoslav, budiž mu paměť lehká, a nyní se podíváme na kapitolu 5., která se jmenuje Moskomor. Já mám pocit, že tohle bude dlouhá epizoda, podle toho, kolik k tomu mám poznámek, takže se pořádně usaďte a jdeme na to. Harry je probuzen bezzubým úsměvem hostinského Toma, což je něco, co chceš zažít. Percy a Ron pokračují v rozepři. V češtině se Penelopa Clearwaterová, Percyho přítelkyně, nebo teda respektive její fotka, schovala za rámeček, protože má u hry. A Percy tady Rona obvinuje z toho, že ji polil čajem. Mně to nikdy moc nedávalo smysl, jakože se schovává, protože má ty uhry a Percy obvinuje Rona, že ji polil čajem a proto se schovala. Jo, moc jsem tomu nerozuměla. No a samozřejmě ono to totiž v originále dává mnohem větší smysl. V angličtině má totiž takzvaný blotchy nose, což je klasický rudý frňák. V podstatě růžovka nebo takový to, co mývají opilci. A tím pádem to dává mnohem větší smysl, protože nos by zčervenal, i kdyby Iron skutečně polil čajem. Když to kdyby Iron polil čajem, tak asi uhry nezíská, že jo? Takže v češtině je to obejito tím, že to z toho působí, jakože se Penelopa kvůli těm uhrům schovala, aniž by Percy viděl. A on jenom vychází z toho, že Iron polil prostě jako z ničeho nic. Když to v tom originále evidentně Percy viděl, že je celá červená a dedukoval z toho, že je červená, protože ji Ron polil a ona se stydí, takže se schovala. Teď mě ještě k tomu napadá, že je vlastně úplně divný, že má Penelopa růžovku na fotce, protože buď se tedy fotka mění podle vzhledu té živé osoby, teda doufám, že jenom živé osoby, doufám, že se fotka nemění jako i na vzhled té osoby po smrti, protože mít třeba doma fotku babičky, která se mi začne rozkládat, nic moc. No a nebo teda ty fotky reagují opravdu na politý tím čajem, což podle mě teda dává mnohem větší smysl a osobně si myslím, že Iron fakt polil, jenom se to snaží najít před Persim. Paní Weasleyová u stolu holkám vykládá o nápoji lásky, který kdysi uvařila jako puberťačka. A já silně doufám, že ho nikdy na nikoho nepoužila. V hostinci je ráno klasický Weasleyovic borčus, takže Harry nemá čas na to Ronovi a Hermioně říct o tom, že patrně letos teda zemře konečně. Přijíždějí je vyzvednout auta z ministerstva a já jsem si schválně našla mapu čarodějného Londýna, protože ano, i takové věci na internetu existují. A moc se teda chlapci nenadřeli, protože když ty auta vyjeli z ministerstva, tak to se nachází ve Whitehallu. Potom se teda zastaví v děravém kotli, který se nachází na Charing Cross Road a odjedou na nádraží, které se teda nachází na King's Cross. Celé je to jedna cesta, děravý kotel leží přímo na lince mezi ministerstvem a nádražím a celá ta slavná jízda by jim, teda těm řidičům už z toho ministerstva až na nádraží trvala 9 minut, přičemž z děravého kotle na nádraží je to celé neuvěřitelné 3 kilometry, tudíž 5 minut jízdy v provozu anebo 40 minut chůze, což teda jako mohli dojít plně v klidu. Ale jasně, nechtěli se tahat s kuframi, že jo. Bohužel tady v kapitole není řečeno, jak ta jízda trvala dlouho, jenomže proběhla bez problémů a že se ta auta umí vyhnout zácpě, což je zatím teda nejlepší věc ve světě čara kouzelo, které jsem kdy slyšela, auta, který se umí vyhnout zácpě. Tím pádem, ale jestli se umí vyhnout zácpě, tak ta jízda netrvala ani 5 minut, jako 3 kilometry po volné silnici, to tam jsou za 3 minuty. Na druhou stranu, jak to, že můžou mít na ministerstvu očervená auta a pan Weasley za tohle to přesně byl popotahován, protože to jeho auto nebylo registrované, proč si ho v tom případě pan Weasley ale neregistroval? Ministerská auta mají tmavě zelenou barvu a ti řidiči na sobě mají smaragdově zelené sametové uniformy, v tomhle případě obleky, ne hábity dokonce, asi aby působili profesionálněji. Podle všeho ta auta ministerstvo koupilo ve 20. století od nějaké firmy a upravilo je různými užitečnými zaklínadly. No tak tentokrát je aspoň neukradli jako Bradavický expres. Jejich značku se mi teda nepodařilo vypátrat, každopádně se mi hrozně líbí použití zelené barvy jak na to auto, tak na uniformu, protože to ladí se záchranným autobusem, který je zase fialový a stan silnička má fialovou uniformu.
Dokonce to jsou doplňující se barvy, že tmavě zelená a fialová. Taky se ta auta umí dostat do čela kolony před semaforem, takže to jsou v podstatě takový motorky, akorát člověku není zima a nebojí se tolik, že při nehodě zemře, protože se umí dostat do čela kolony a vyhýbají se celkově kolonám prostě. Pan Weasley strašně nenápadně zaonačí, že projde přepážkou na nástupiště zároveň s Harrym, protože se bojí, že na druhé straně bude čekat vymlácený vlak a chechtající se Sirius. Zároveň se ale díky tomu dozvídáme, že se na nástupiště dá jít i s někým, tudíž paní Weasleyová byla v Harryho prvním ročníku docela sketa, když mu poradila, že jestli je nervózní, má se na to rozběhnout. To, jak blbá rada je, rozběhni se proti kovové přepážce, už jsem říkala, ale ona klidně mohla radši navrhnout, že může Harry projít zároveň třeba s Ronem a Harry by to zvládl bez strachu a za druhé by byli s Ronem hnedka kamarádi. Pan Weasley je ale taky bodyguard na dvě věci, protože si nevšímá Harryho, ale rychlíku číslo 125, který stojí na nástupišti 9. Já jsem to dřív nechápala, já jsem si vždycky myslela, že to nějak má souviset s tím, že je ostražitý a kouká se po svém okolí, jestli třeba z toho rychlíku nemá vystoupit Sirius Black. No a on na něj kouká, protože to je vlakofil. To mě vůbec nedošlo, nikdy, až teď. No tak se o tu přepážku potom lehce opře a ležérně propadne, takže opravdu není nutné běhat jako trotl proti kovu. Protože tady je opět zmínka o pevné kovové přepážce, takže vymažte si z hlavy tu filmovou vidinu cihlové zdi, probíhají kovem. Lokomotiva z pěšného vlaku do Bradavic má rudou barvu, což teda taky doplňuje ten kouzelnický vozový park. Už máme zelenou, fialovou, rudou. To není jak u mudlů. Všichni mudlové mají stříbrná auta, bílá auta a když je člověk hodně vznešený a nobl, tak se teda pořídí černou metalízu. Teď mi došlo, že jich je 9. Pana paní Weasleyovi, Percy, Fred s Georgem, Ron, Ginny, Hermiona a Harry. Tudíž bez tak nemohli jít po dvojicích, takže jsem si říkala, že zkusím nějak jako vymyslet, kdo zůstal plonkovní. Víme, že jako první šli teda Harry a pan Weasley, druzí šli Ginny s Percyem, tam je taky zmíněno, předpokládám, že s Fred s Georgem šli spolu a tudíž mi zůstává, že nejspíš Hermiona šla s Ronem a paní Weasleyová to teda jako zvládla sama. Weasleyovi si zabírají poslední zatím úplně prázdný vagon, dávají do něj kufry, co bude důležité za chvilku, a paní Weasleyová olíbává všechny, včetně Hermiony a Harryho, a rozdává jim sendviče. Potěše Rona tentokrát ne s hovězím z konzervy. Budeme se samozřejmě bavit o hovězím z konzervy. Takzvané corned beef je ve své podstatě solené hovězí maso, které se dá normálně vyrobit i doma, nemusí být teda z plechovky. A corned se jmenuje, protože corn je zastaralý výraz pro všechna tvrdá zrna, včetně třeba zrn soli. Příprava je snadná. Vytvoříte si slaný roztok s nějakým nakládacím kořením, že jo, hořticová semínka, kopr a tak. A pak do toho hodíte hovězí bok a necháte to 5 dní plavat v tom nálevu. Potom se to, tuším, vaří, až když to je naložené, případně nevím, jestli se dají i syrové. A podle všeho je tohle ta oblíbená britská mňaminka, ale taková jako naše májka, naše zlaté dědictví, že jo, protože se nejčastěji kupuje právě v konzervě, a je to takové jídlo chudší vrstvy, obdoba lunch meatu. A teda ani to není kvůli obsahu soli příliš zdravé jídlo. Takže to tady krásně dokládá, že opět Weasleyovi jsou chudší. A taky to dokládá, že Ron vlastně je docela chytrý, když to nechce jíst, protože je to nezdravý. Pan Weasley chce Harrymu napráskat, že ho asi možná zabije Sirius Black, ale Harry ho utne s tím, že už to samozřejmě dávno ví a dokonce přizná, že byl zase čmejdil a odposlouchával je. A ještě to zaobalí tak, že to je vlastně dobře, že je odposlouchával, protože aspoň pan Weasley nemusí porušit nařízení od popletala, aby mu to neříkal. Harry si vlastními slovy nechce hrát na hrdinu, mými slovy to jo, pak ale pan Weasley zamíchá kartami, když po Harrym chce, aby hlavně Siria za žádnou cenu nehledal. A nechá tady tuhle žádost chytře úplně na poslední moment před odjezdem vlaku, takže Harry už nemá žádný prostor na to, aby vyzvídal. Do vlaku doslova dobíhá a naskakuje za jízdy, což naštěstí teda jde, protože to je lokomotiva z roku Anzwei, že jo? Takže nemá nějaký automatický systém zamykání dveří při rozjezdu. Harry potřebuje nutně všechno vyklopit svým kumpánům a tak Ron bez skrupulí pošle Ginny Dodge, aby si šla sednout jinam. Trio má problém najít volné kupé, přitom asi tak o 2 stránky zpět bylo řečeno, že jsou úplně v prázdném vagónu a zabírají si místa pomocí kufrů.
tak kam ty kufry dali a proč nesedí tam, kde měli ty kufry. Sednou si teda do kupé s podezřele vypadajícím spícím dospělým chlapem, jako jen na základě premisy, že když ho do vlaku pustili, nemůže to být úchyl. Ale prosím vás, to není úplně dvakrát chytrý. Kor, když po Harrym chlap v podobném věku, jako ten, co tady spí, zrovna pase. Vždycky jsem si myslela, že Remus jel tím vlakem z nostalgie a protože nemá peníze třeba ani na letax nebo na záchranný autobus, ale teď mě napadá, že možná taky měl sloužit částečně jako Harryho ochrana, kdyby náhodou chtěl právě do vlaku přistoupit Sirius Black. Jestli to tak ale bylo myšleno, tak je docela na prd, že usnul a ani neřešil, kde Harry sedí a jestli vůbec nastoupil do vlaku. To, že nejspíš usnul proto, že se po dlouhé době octl v bezpečném, teplém a suchém prostředí, opak toho, jak žil pravděpodobně doposud, je smutný. Hned je taky popsáno, že má ošuntělý, vyspravovaný plášť a i přes relativně nízký věk působí nemocně a vyčerpaně. Má už částečně šedivé vlasy i přesto, že je mu teďka přesně 33 let, protože Remus Lupin se narodil 10. března roku 1960. To je vlastně taky dobrý. V knize je konkrétně uvedeno, že má vlasy protkané stříbrem. Haha, že jo, stříbrem, vlkodlak, chápem se. A navíc vlci jsou taky šediví, takže to je podle mě už taková jako pěkná narážečka na to vlkodlak, vlkodlak. Remusovi věnujeme celou jednu epizodu bonusovou, takže ho tady nebudu úplně nějak extra rozebírat. Každopádně o té etymologii toho jeho jména už jsme mluvili, protože mě hrozně baví, tak já jenom připomenu, že Remus byl bratr zakladatele Říma, Romulus Remus, ten, co ho nezaložil, a oni byli vychováni vlčicí. No a Lupin je latinský vlk. Takže vlk třetí z vlkov. Jestli je to mazec, že jsem teď v podstatě stejně stará, jako byly pubertové a Snape v prvním ročníku Harryho. Hermiona rozluští, že to je teda R.J. Lupin a já prozradím, že to J je jako John. Tady jde asi o to, že další jméno zohledňující vlka už si J.K. Rowling nevymyslela. Akorát teď se mi nějak asocioval s tím Johnem Johann Wolfgang Goethe a je teda škoda, že místo toho Johna nebo Johanna Wolfganga Goethe nepoužila to Wolfgang, protože Remus Wolfgang Lupin by bylo strašně dobrý, že? Protože Wolfgang Wolf je anglicky vlk. Lupin má ten kufr omotaný provázkem, což mi připomnělo takovou blbou historku ze života. Jsme kdysi jeli s vejškou na exkurzi do Londýna. Letěli jsme Ryanairem a spolužečka si nakoupila strašně moc věcí v Londýně a cestou zpátky při bezpečnostní kontrole na letišti jí praskl kufr, prosím vás, noční můra každého cestovatele. Ale jako praskl úplně komplet, jo? On se rozletěl na dva kusy. Takže to dopadlo tak, že jí tam chudáci se kurťáci slepovali izolepou a převazovali nějakýma provázkama, co tam měli nachystaný. A ona pak jezdila ještě celý den s tím nechutně omotaným kufrem izolepou. Velká legrace. Kde jsou ty časy? Ron spekuluje, co tak asi může Lupin učit a Hermiona je s tím hned hotová, že samozřejmě obranu proti černé magii. To ale není zase tak jednoznačný, že Hermiona nemůže tušit, kdo skončil ve škole a kdo bude třeba učit tu péči o kouzelné tvory, že jo? Ale uznávám, že obrana proti černé magii je jasná volba. Harry teda konečně Ronovi a Hermioně vyklopí, že zjistil, že Black jde po něm a Hermiona s Ronem jsou otřeseni. Bojí se víc než on sám, protože Harry buď je fakt jelito, anebo mu to ještě nedošlo a žije v nějakém popření a fakt on se docela nebojí. V tom si všimnou, že se z Harryho kufru ozývá jeho z brusu nový lotroskop. Tyjo, já jsem asi blbá, jo, lidi, ale mně teďka došlo, že z brusu nový, jako slovní spojení, bude asi jakože nový, zrovna sundaný z brusu. Dobrý, 30 let a člověk se pořád něco učí. Já jsem to opět jako malá nechápala, proč ten lotroskop píská v návaznosti na Hermioninu domněnku, že po Blackovi pátrají všichni mudlové. On ale asi měl pískat už jakoby díl od chvíle, kdy mluvili o tom, že jde Black po Harrym, protože to není pravda. Akorát až teďka ho začali slyšet přes tlumič z ponožek strýčka Vernona a Harryho triček podadlin. Ron říká, že lotroskop vyváděl už, když ho posílal po Errolovi. Akorát tady říká po Errol, protože je pořád Errol žena, téhle z té knize. Ale hned dodává, že to teda neměl dovolené, jako ne asi, posílat prastarou sovu na týdenní cestu z Egypta do Spojeného království s dárkem, který něco váží. Pé nebylo rozumírané.
Začnou se bavit o prasinkách a Ron hnedka zmiňuje obchod s kouzelnickými pomůckami a nástroji, který se jmenuje Udina v láhvi. V angličtině se ten obchod jmenuje Dervish and Banks. Dervish je arabský termín označující stoupence z takového islámského alternativního náboženství. Tady ti dervišové žijí v absolutní chudobě záměrně, čímž se snaží přiblížit Bohu takový poustevníci. Praktikují taky nějaký extatický tanec a podle mytologie umí dělat zázraky a mají nadpřirozené síly. Moc tomu názvu pro obchod s kouzelnými pomůckami nerozumím, ale tak asi ta jejich superschopnost je opravit hodinky po babičce a zázrakem, který zvládnou udělat, je to, že to je za cenu nižší, než ty hodinky původně stály. To bench znamená odpočívat, možná to bungees, ale vychází z citoslovce bank, tedy prásknutí, což teda u oprav kouzelných mašinek sem tam asi zazní. Každopádně český překlad je hodně kreativní a hodně se mi líbí, protože tam zachovává tu orientální část, což teda originálně byla derviš a u našeho překladu je to džin. A zároveň to v podstatě ten název ještě pozdvihne na vyšší úroveň narážkou na Aladina a jeho kouzelnou lampu, protože to je přesně věc, kterou by si asi mohl někdo v obchodě tohoto typu pořídit. Mám ještě takovou drobnou poznámku, že páni Metkové asi nebudou původem z Moravy, protože používají pro obchod rádi slovo krám, čehož si vždycky všimnu, protože mě jakožto rodilé Moravačce slovo krám připadá extrémně hnusný, pardon, a hrozně nerada ho používám. Já jako samozřejmě nikomu ho neberu, jo, používejte ho, mě to nevadí, když to říkají ostatní, ale neznám nikoho z Moravy, kdo by říkal slovo krám ve významu obchod. U nás se chodí normálně do obchodu, případně do Kaufu, když teda chcete být hodně hoch. Takže jsem si to ověřila, no a bratři Metkové jsou původně z Pardubic a studovali a nevím, jestli i teda potom žili v Praze, oba dva. Ron pak ve výčtu obchodu v prasinkách pokračuje zmínkou o medovém ráji, v angličtině honeydukes. Netuším, proč se to jmenuje honeydukes, protože jasně, honey je med a duke je vévoda, případně slangově pěst nebo souboj. Aha, tak, jo, tak jediné, co mě napadá, je, že by to mohlo být jako medové pěsti, jakože pěsti plné medu. To by asi docela šlo, honeydukes. OK? V češtině je tam zachován ten med a ráj samozřejmě evokuje místo, kde chceš nakupovat, takže výborný, marketingově skvělý. Je to tedy v podstatě cukrárna v prasinkách, která byla založena v roce 1641 a je vlastněná pánem, který se jmenuje Ambrosius Flum a jeho ženou. Tady ten Ambrosius navštěvoval Bradavice, učil ho sám profesor Křiklan, protože byl členem Křiklanova klubu a pomohl mu teda profesor taky k jeho pozici, takže od něj jako výpalné dostává nějaká cukrátka každoročně. S ženou tady ten Ambrosius žije nad obchodem a věnuje se prodeji a marketingu teda medového ráje. Ambrosius je odkazem na ambrozii, což je teda jídlo nebo pití bohů řeckých a římských. Přičemž ambrozie, nebo i jinak zváno nektar, je sladká hmota, která zaručuje nesmrtelnost. A flum je umělý kanál postavený pro svedení nějakého vodního tělesa. Což teda v tomhle případě možná by mohl být kanál ke svedení ambrozie, která je teda tekutá, do toho obchodu. To jsem si vymyslela sama. Medový ráj je ve stínu školy plné dětí geniální podnik, protože stačí pracovat pár víkendů v roce, když děti chodí do prasinek a vyděláte si na celý rok. Student, žijící na předepsaném, byť chutném jídelníčku, skoupí všechno, co ve škole nedostane. No a z medového ráje taky pochází ta čarodějka, která prodává měminky právě ve vlaku, protože to je taky jejich podnik. A podle mě oni mají nějakou smlouvu se školou, kterou si bez tak zajistili tak, že podplácí Brumbála citronovou uvozovky zmrzlinou, jak už všichni víme, tak jsou tím ve skutečnosti mysleny citronové dropsy nebo bombóny. Ron zmiňuje, že prodávají třeba pepřové kapsle. V angličtině to jsou prosím pěkně pepper imps, neboli pepřoví rarášci. Nepředstavujte si ale rarášky jako takovéto jídlo, jako vepřový rarášek, protože vepřový rarášek není pepřový rarášek. Jsem se to nemohla pustit, pardon. Tohle je skutečně cukrovinka. Předpokládám, že to má být hra se slovy, protože pepper mints jsou v angličtině že mentolky a pepper imps, chápím se. Jsou to bonbony, které vzhledově připomínají hašlerky. Po jejich pozření
se konzumentovi začne kouřit z uší a z nosu a chrlí oheň, což je podle mě dost praktický na treky, protože člověk si sebou vezme jenom pár bonbonů a ty mu po náročném dní chůze dodají energii a zároveň po jejich požití může v pohodě bezpracně zapálit oheň. Pokud teda samozřejmě není v Národním parku. Pakron zmiňuje velké tlusté čokobomby plněné mraženou jahodovou pěnou a smetanovými hrudkami. Což je podivně podrobný popis, tak jsem se na něj podívala v angličtině. V angličtině to jsou great fat chocoballs full of strawberry mousse and clotted cream. A hnedka to první great má být ve významu výborné, chutné, ne velké. Takže v tom českém názvu to velké tlusté čokobomby je trošku redundantní. Tam by stačilo výborné velké čokobomby. Jahodová pěna je asi jasná, tam není potřeba zabrušovat do kulinářského okénka, akorát nevím, proč je v češtině mražená, v angličtině mražená není. Ale co ty smetanové hrudky? Clotted cream je původně rukodělný produkt farmářů z Devonu a z Cornwallu, který vzniká tak, že se prohřívalo čerstvé plnotučné kravské mléko a sbíral se z něj škraloup. A v podstatě to je ten škraloup, ten produkt. Dneska se to teda vyrábí rovnou ze smetany a samozřejmě průmyslově. Ta smetana se zhruba hodinu zahřívá a postupně se zahušťuje a výsledný produkt je vlastně taková smetanová redukce, která mívá až 64% tuku, což je teda mazec hodně, pro ty, kdo neví. Dokonce na tom je ochranná známka jako dědictví Cornwallu a nesmí se vyrábět nikde jinde a nijak jinak, než tady tím procesem, který jsem popsala. Ta smetana je nažloutlá, protože podle všeho tráva v Cornwallu má vysoký obsah karotenu, kdybyste to náhodou nevěděli. A chutná lehce po mandlích kvůli tomu, že byla právě zahřívána. A je to teda v podstatě už hotový krém. U nás se velice špatně zhání, je tady jenom jeden dodavatel v Česku. A v receptech se často nahrazuje mascarpone nebo ušlehanou šlehačkou. Poslední cukrovinkou, kterou Ron zmíní, a tedy i poslední, kterou si nyní probereme, jsou cukrová párátka. Pamatujete si, jak jsem v druhém díle knihy nechápala, proč Harry dostal na Vánoce v češtině zubní kartáček, když v originále dostal párátko? Tak u téhle pochutiny narážíme na úplně opačný problém, protože v češtině jsou to cukrová párátka, ale v originále jsou to cukrové brky. Což dává milionkrát větší smysl, protože Ron zmiňuje, že se dají bez povšimnutí žvíkat v hodinách a že u toho vypadáte jako, že přemýšlíte, co ještě napsat, protože žvíkáte brk, kterým se píše. Chápem se, jinak to totiž nedává smysl. Navíc cukrové párátko by byla jenom prostě malá tyčka z cukru, když to brk je vyroben z taženého cukru, podobně jako třeba se vyrábí cukrová vata do tvaru skutečného brku. Myslím ale, že třeba profesorka McGonagallová by si všimla, kdyby někdo při hodině sežral půlku svého pera. Na druhou stranu třeba k profesoru Binsovi je výborná věc, ten by si nevšimla, kdyby začala třetí světová. Existují teda podle všeho i v luxusní verzi, která vydrží déle, takže tak. No a nakonec teda se musím opravit, Ron ještě s výčtem cukrovinek nekončí, protože ještě po Hermioně nezdvořilém vyrušení s nějakou nudnou a trapnou spourou skřitu zmiňuje obrovské šerbetové koule. V angličtině to jsou massive sherbet balls a jako vůbec nevím, jestli mám zmiňovat, že jsme zase u koulí a tentokrát ještě obrovských. Tyhle ty koule bych ale brala, protože člověka dokáží zvednout pár centimetrů nad zem, což by bylo praktický. Vždycky, když bych si chtěla něco vyříkat někým, kdo je vyšší než já, tak bych si srkla šerbetové koule a nechala bych se nás zvednout, aby to bylo pěkně z očí do očí. Podle všeho se z těchto levitujících koulí později stanou takzvané šumivé bzučivky. Autorka tady byla lehce nekonzistentní, protože se jedná o tu samou věc, akorát tady se to ještě nemenovalo šumivé bzučivky, neboli fizzing whizbees, ale teda sherbet balls. Harry Ronovi a Hermioně oznamuje, že do prasinek nesmí chodit, protože mu nikdo nepodepsal lejstro, a Ron nadhodí, že se můžou optat Freda a George, a že ti by měli vědět, jak Harryho propašovat ze školy, protože znají všechny tajné chodby. Hermiona to smete ze školu jako hrozně blbý nápad, ale přesně to se stane, protože Ron vždycky něco plácne a to se potom vyplní. Hermiona je na straně státu, jakože Harry z hradu nepáchne, protože by umřel, a
a ještě otevírá klec Křivonožkovi. Tudíž Ron není vůbec rád. Lupin pokračuje ve své funkci nejhoršího ochránce na celé planetě, když stále spí, a nevzbudí ho ani čarodějka s vozíkem plným mňamin. Teď mě napadlo, že je vlastně docela divný, že Harry cukrové brky, bzučivé šumivky a to ostatní nezná, když ta čarodějka s vozíkem teda pochází od medového ráje a prodává jejich zboží. A jak my víme, tak Harry s Ronem minimálně jednou ten její vozík skoro vykoupili. No každopádně ona k ním dorazí v 1 hodinu, je tedy naznačeno, že ty sladkosti mají dětem suplementovat nějaký oběd, pouze sebou nevzali podobně jako Ron nějaký sendvič. Jako za mě to je jízda snu. Oni jedou bez jediného dospělého, v podstatě, že jo, když vynecháme tady tu starou čarodějku, stroj vedoucího a v tomhle případě Lupina, a mohou si koupit jenom sladkosti, přičemž normálně to bývá naopak, jezdí se jenom s dospělými a žádné sladkosti, pěkně si dáš řízek a vajíčko natvrdo, přece to nevyhodíme. Harry si právě koupil plno dortíčků z odpalovaného těsta. Jako jo, no, v téhle epizodě pořád jenom jíme. Úplně to je gastropodcast dneska. No ale prosím pěkně, tyhle ty dortíčky už známe. Jsou to totiž dříve už zmiňované kotlíkové koláčky, neboli cauldron cakes. Pan překladatel asi přehlédl, že už se objevily v prvním díle a tentokrát je přiložil takhle. Přitom to ani tak nedává smysl, protože odpalované těsto je to, ze kterého se dělají třeba věnečky. Kotlík by se z něj tvaroval podle mě dost blbě. Na druhou stranu překladatel asi vycházel z toho cauldron, jakože nádoba na pečení, a nic lepšího ho patrně nenapadlo. Kotlíkové koláčky, já jim to budu teda říkat kotlíkové koláčky, jo, protože až to není bordel, se vyrábí od roku 1854 a jsou dováženy výhradně z Pakistánu firmou Quizilbash Quality Confectionery. Tady se J.K. Rowling podařilo narvat do názvu dalších pár slov na písmeno Q. Tleskám. Quizilbash je dneska dost rozšířené pakistánské příjmení. Původně to byl termín, který se užíval pro určitou náboženskou skupinu a znamená to rudé hlavy, protože ti členové té skupiny nosili rudé šátky, nebo nosí, nevím. Vtipný je, že Pakistán existuje až od roku 1947, takže je zvláštní, že už v roce 1854 prodávali cukrovinky. Kotlíkové koláčky se podle všeho dají v pohodě upéct i doma. Představuju si je podobně jako třeba medovník. Je to takový to, že jde to udělat doma, ale málo komu se s tím chce dělat, takže si je radši koupí. Harry si ve vlaku téměř vždycky kupuje přesně tu sladkost, takže já hádám, že to má jako takovou tradici. Odpoledne přijde oprodit Draco s Krabem a s Goylem a je zmíněno, že Krab má úplně rovně zastřižené vlasy. A jestli je to chápu správně, tak Krab nosí normální kastro. Miluju. Malfoy chce provokovat, pak ale zmrčí Lupina, zjistí, že to je profesor a bere čáru. Jedou dál a příhodně čím dál více blíží ke škole, tím víc prší a začíná být tma. Vlak neočekávaně zastaví. Atmosféra houstne. Padají zavazadla, zhasínají všechna světla, všude je tma. Najednou se ozvou kroky a někdo pomalu vchází do dveří. No je to v pohodě, je to Neville, že jo? A sedne si na křivonožku. Hermiona je drsňák, nebojí se vlka nic a dobrovolně se hlásí, že půjde vyzvídat, co se děje ke strojvedoucím. Ona už s ním má Hermiona trošku vztah, protože ona už od něj vyzvídala v prvním díle, kdy budou ve škole. Opět někdo vchází, tentokrát je to teda Ginny a ta si nesedne na kočku, ale rovnou na Harryho. Ty o tomhle trapném momentu se jí muselo ještě několik měsíců zdát. Tady máme poprvé Ginny a Neville nějak výrazněji pospolu. My víme, že v pozdějších knihách se budou družit čím dál tím víc, tak to je takový přelomový moment tohle. A Remus se konečně probouzí a napadá ho, že je teda čaroděj, na rozdíl od ostatních, které to nenapadlo, a vykouzlí nějaké to světlo. To je vidět, že ho na rozdíl od Zlatoslava do Bradavic nepřijali na základě pěkné tváře, ale znalostí a zkušeností. Konkrétně teda vykouzlí hrst plamenů, což je drsnější než jihlavanka po ránu, a dveře se otevírají po třetí. Docela hezké je, že tam J.K. Rowling zakomponovala takové to klasické pravidlo tří z příběhu a vtipu. Sejde se Američan, Němec a Čech, že jo, tak vždycky ten třetí chápem. Ta věc, co vstoupila do místnosti, je mozkomor, neboli v angličtině dementor.
Což zní v češtině fakt vtipně, že jo, dementor. Takže úplně rozumím tomu, proč se tady ten název neponechal v originálním znění. Všichni jsme slyšeli takovou tu stokrát omílanou historku o tom, že mají být mozkomoři vyjádřením deprese, kterou J.K. Rowling trpěla. Co víc o nich ale můžeme zjistit? Tak úplně první věc, která mě dost rozbila, je to, že podle všeho má dospělý mozkomor 3 metry, prosím pěkně. To nechceš potkat u setmělého dětského hřiště, podobně jako se to stalo Harrymu v 5. díle. Mozkomorové se teda krmí lidským štěstím, tudíž vlastně vytváří v oběti pocity neštěstí a zmaru. Největší ňaminkou je pro mozkomora ale celá lidská duše, ke které se dostávají přes ústa. Mozkomoři jsou loajální k tomu, kdo jim nabídne nejvíc obětí, dokud mají ten přísun, potom se přesouvají jinam. Oni žili na ostrově, kde se teď nachází Azkaban, už předtím, než tam to vězení bylo. No a když už tam byli, tak když tam potom přišli kouzelníci, tak se rozhodli je využít ke strážení vězní. Stalo se to v 18. století a oni vypadají trošku podle popisu jako takzvané wraiths, neboli přízraky. To je taková mytologická postava typická pro skotský folklor. Je to typ nemrtvého ducha. Mají být vtělením člověka na pokraji smrti nebo čerstvě zemřelého. Bývají zobrazováni jako kostry pokryté cáry oblečení nebo rozkládající se těla prostě a žijí často na hřbitovech a jinak prokletých místech, třeba základních školách. Takový zombíci. Taky se podle všeho můžou objevovat, pokud kouzelník pokazí nějaké své kouzlo anebo se pokusí stát nesmrtelným a nepovede se mu to. Což je pro mě docela zajímavá myšlenka, že by byli mozkomoři vlastně takový Voldemortové, co selhali. Každopádně vždycky jsou to záporáci, neexistuje dobrý raid. A mohou být zničeni čistým dobrem, to taky souhlasí s mozkomory, protože je patron. A je to zkrátka a dobře čiré zlo, které se živí vztekem, zoufalstvím a podobnými negativními emocemi. A tady je ten nejhlavnější rozdíl oproti mozkomorům, kteří se naopak živí těmi pozitivními emocemi a ty špatné tím vlastně vytahují na povrch. Což mi připadá logičtější, protože kdyby ze mě přízrak vycucl únavu a zoufalství ve 3 ráno, poté co jsem celou noc nespala, tak budu jenom ráda, že jo. Jinak jsem ale docela překvapená tím, že mozkomorové teda zase tak originální výmysl J.K. Rowling nejsou. V podstatě si jenom poupravila tady tyhle raids. Překvapovat by mě to ale nemělo, protože většina tvorů v Harry Potterově je vypůjčená z mytologie, ale právě s tím, jak se pořád omílá, že je stvořila jako definici deprese, bych čekala, že je opravdu stvořila, ne že jenom poupravila už existující folklorní postavy. Mozkomorové nemají oči, řídí se jiným smyslem, kterým hledá emoce. Jsou to v podstatě takový krtci, akorát krtci se postupou snaží dostat k žížalám, na rozdíl od mozkomorů, kteří se snaží získat vzpomínky na nejlepší hranolky, co jsem kdy jedla a podobně. Vznáší se vzduchem pár centimetrů nad zemí, jako by konzumovali šumivé bzučivky, které jsem zmiňovala před pár minutami. Teď něco k etymologii. V angličtině je to tedy dementor, což je teda existující slovo, J.K. Rowling ho nevymyslela, které označuje jakoukoliv zlou nebo děsivou příšeru. Je to teda z latinského demens, což znamená šílený nebo bláznivý. V češtině je to tedy přeloženo jako mozkomor, jakože moří mozek. V podstatě vynikající přeložení slova demens. Z toho demens je třeba i demence, že jo? Jakožto stavu, který degraduje mozek. A to mor tomu dodává takovou pěknou atmosféru rozkladu. Navíc si to hodí k tomu, že mozkomorové i jako takové morové oběti vypadají. Bavili jsme se o tom, že mozkomorové vypadají jako přízraky, krom toho, ale bývají připodobňováni třeba taky k názgulům z Pána prstenů. To známe, že jo? Pán názgulů neporazí žádný muž. Já nejsem muž. Klasika. Scéna, která v každé malé holčice vyvolává feministku. Mozkomoři podle všeho nežijí v tropických oblastech, preferují chlad, což je logický, protože už tak se rozkládají, takže to by byl asi docela dobrý smrad, kdyby je vypustili s piňakoládama na Copacabánu. Podle J.K. Rowling se mozkomorové nerodí, ale vyrůstají jako plíseň na místech, kde dochází k rozkladu. Jsou taky prakticky nezničitelní a nesmrtelní. No a zajímavé je, že se mozkomorové drží docela ve stádu. Z nějakého důvodu mají potřebu si asi povídat, nebo nechápu, protože pro ně by bylo mnohem logičtější, aby lovili každý zvlášť. Ochranu stáda nijak nepotřebují, jsou nezničitelní, nesmrtelní, takže nedává smysl, proč si naopak lezou do zelí a všude chodí hromadně.
tomu mám ještě jeden dotaz. Moje zvídavá mysl mě nenechá spát. Zajímalo by mě, co by se stalo, kdyby se mozkomor líbal s jiným mozkomorem. Takový vtípek na závěr tady toho tématu. V některých překladech, třeba v řeckém, překládali slovo dementor do slova a z dementorů vznikly dementi v podstatě, jakože prostě lidi s nižší inteligencí. To muselo některé čtenáře docela zmást, když Harry mu do kupé vstoupil dement a Harry omdlel. No, Harry teda, jak jsem zmínila, příchod toho mozkomora úplně nedá a omdlí a slyší je kot svojí maminky, což teda neví, že to je ona, a to je docela na prd. Probere se proplesknutím od Rona nebo Hermiony a vlak už zase jede. Lupin je teda s nimi v kupé a Harry ho pozoruje. A mě vždycky přišel hrozně tady ten moment smutný, protože to musí být hrozně zvláštní vidět Harryho, kterého naposledy spatřil, když mu byl zhruba rok a čtvrt, jako 13-letého klacka a ještě podobného Remusovu nejlepšímu kamarádovi, který už je 12 let po smrti. A smutný je, že se k němu ani nemůže přihlásit a říct, hele, já jsem byl nejlepší kámoš tvýho táty, choval jsem tě jako miminko, jsi moje rodina. Nemůže nic, nebo nevím, proč nemůže, ale neudělá to. Místo toho se jim představí lámáním čokolády, takže tím jsem hnedka věděla, že Remus Lupin bude moje oblíbená postava, když jsem v ní učitla poprvé. Já mám ráda lidi, co mi dávají čokoládu. Hermiona popisuje, že Lupin mozkomorovi řekl, že nemají pod pláštěm Siriuse Blacka, což mi přijde vtipný, a ať vysmaží. A potom použil teda nějaké kouzlo. Tady je zmínka o tom, že Ginny vypadá skoro stejně špatně jako Harry, protože má na rozdíl od ostatních, možná s výjimkou Neville, stejně jako Harry, opravdové trauma. Potom oni vystoupí z vlaku, že jo, a dostáváme se k první zmínce o dostavnicích, které je vozí do školy, protože loni Harry přiletěl autem, takže tohle nezažil. A je zmíněno, že není vidět, co ty dostavníky táhne a že jich je zhruba 100. U brány do Bradavic jsou dva okřídlení kanci. Kanci proto, že Hogwarts, že Hog je to prase, a je možné, že se mají odkazovat na Chryasaura, což je takový obr z řecké mytologie, který se zrodil z těla mrtvé medúzy. On byl bratrem Pegasa, okřídleného koně, a bývá zobrazován právě jako okřídlené prase. Je to docela nasere, když se narodíte zároveň s bráchou, s mámina těla a jeden z vás je okřídlený vznešený kůň a vy jste okřídlené prase. Letos opět píseň Moudrého klobouku neuslyšíme, protože Harry je spolu s Hermionou odchycen profesorkou McGonagallovou a odtažen do její pracovny. To by mě zajímalo, kdo vyvolává studenty, to je přece povinnost zástupkyně ředitele, ne? Posadit Moudrý klobouk na stoličku a vyjmenovávat ta jména. A taky mezi náma jako to, že tam pozvala i tu Hermionu, jí moc nežeru, protože s konzultací Hermionina nabitého rozvrhu přece jenom podle mě mohla den dva počkat, nemusela to zrovna řešit uprostřed zahajovací hostiny. Madame Pomfreyová to celé ještě pokazí zmínkou o tom, že je Harry choulostivý, ten se tomu hnedka začne bránit a odteď bude obsesivně přemýšlet o tom, že není choulostivý víc než půl školního roku. McGonagallová pořeší teda i tu Hermionu a společně jdou všichni na hostinu. Profesor Kratiknot zrovna odnáší Moudrý klobouk, takže aha, on byl ten, kdo četl jména, to dává smysl. A to je náhoda, že jsme celý ten proces písně Moudrého klobouku a zařazení všech studentů, který je repetitivní, zase nestihli. Brumbál má teda proslov opět před jídlem, protože chce děti týdět, a zmiňuje, že školu budou strážit teda mozkomorové, že se přes ně nemají snažit dostat a oznamuje, že Lupin bude učit teda, jak jsme očekávali, obranu proti černé magii. A co jsme neočekávali, takže Hagrid nahradí profesora Kettleburna na pozici učitele péče o kouzelné tvory. Snape není dát. Je tu napsáno, že má v očích vyloženě čirou nenávist, teda ne na Hagrida, ten je mu asi jedno, ale na toho Lupina. Pojďme si ještě říct něco málo o profesoru Kettleburnovi, konečně jsme se k němu dostali. On se celým jménem, teda jmenuje Sylvanus Kettleburn, a narodil se 22. listopadu někdy před rokem 1927. Byl teda členem Mrzimorské koleje a asi Lehunce Magor. I existuje pár historik z jeho života, jo, třeba taková zábavná historka o tom, že vlastnil 12 hrabáků, kteří mu zničili celý dům, jeho loď, a dokonce mu sežrali jeho falešnou nohu a on místo, aby byl naštvaný nebo smutný, tak se mu to strašně líbilo a chtěl si pořídit dalších 12 hrabáků. Byl to teda kamarád Mluka Scalmandra, což je fajn, protože asi i doporučoval jeho učebnice, to se hodí.
a jako učitel byl dohromady 62krát v podmínce za průšvihy, které prováděl, třeba jak je zmíněno v bajkách Barda Bídleho, když dotáhl do velké síně na to divadelní představení o fontáně příznivé sudby místo obrovského červa, to miminko toho vybuchujícího hada a celá velká síň logicky vybuchla. Na stáří se potom trošku uklidnil, hlavně proto, že už mu zbývala jenom 1,5 končetiny, konkrétně teda 1 ruka a 0,5 nohy. Hrozný. To je zajímavé, že teďka 2 roky, co Harry chodil do školy, byl profesor Kettleburn normálně členem sboru a Harry si ho nikdy nevšiml. Přitom to je chlap, který má 1 ruku a 0,5 nohy. Toho by si všiml i slepej. Jako dárek k odchodu do důchodu dostal profesor Kettleburn od Brumbála sadu očarovaných protéz, které ale i tak musel často měnit, protože na důchod navštěvoval dračí útulek a prosím vás, ty draci mu ty jeho prostetické nohy a ruce jedly. Strašný borec, já bych hrozně chtěla, aby mě někdy učil takový profesor Kettleburn. A je to jeho jméno ještě. Silvánus je odvozeno z latinského silva, neboli les, a Kettleburn je česky popálenina od čajové konvice, tudíž zranění, které se běžně stává, když je člověk nepozorný a má hlavu v pejru, což na takovéhohle profesora podle mě docela sedí. Tentokrát ani není zmíněno žádné jídlo, které se na hostině objevilo, krom dýňových košíčků, což je v angličtině klasický pumpkin tart, tam není co vymýšlet, prostě dýňový koláč, takže se žáci můžou v pohodě odebrat na kutě. Ještě teda trio pogratuluje Hagridovi, jsou z toho unešení, že se z Hagrida stává profesor, i přesto, že nedokončil základní vzdělání a neumí kouzlit, a odchází do společenské místnosti. Nové heslo do Nebelvíru je Fortuna Major, což teda v latině znamená hodně štěstí, v podstatě v překladu. A to teda oni budou potřebovat, takže to bylo od buclaté dámy velmi moudré. Neville není rád, připomíná se nám tím, že má velmi špatnou paměť a konkrétně na ta hesla, protože to se letos ještě bude řešit, že jo? A kapitola končí jak jinak než Harryho chystáním se ke spánku. Já bych ještě teda jako obvykle ráda zmínila můj druhý kanál, který je na Hero Hero a na který nahrávám bonusové epizody každý týden. Tento týden se tam objeví epizoda věnovaná opět inspiraci z jiných děl, ale tentokrát to budou díla, o kterých se spekuluje, že se jimi J.K. Rowlingová inspirovala, aniž by to ona někdy oficiálně potvrdila. Tak se mějte pěkně, opět zmíním Standu Hloška, čau a pá a neplechá ukončena.